tady půjde druhá starší, půjde ke mně. Třetí mladší a čtvrtá. To si dívejte, každý si vezme kotou. Je to dlouhá dráha, ale snažte se to vydržet, to je naplno, kucí. Mějte pokrčený, já ti pak dám pok, jo? Mějte pokrčený nohy, kucí, a furt se snažte bejt, kucí, v pohybu. Jasný, jo? Nebrněte už, jo? Takže vydáme dvaka. Vyjedeš a jedeš. Hop, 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 hop. Naznačíš, hop, jedeš. Krytí kotouče, zase vyjedeš, naznačíš. Krytí kotouče, naznačíš, hop, hop. Vyšlápneš. Stahovačka. Váhu, hele, přenášíme hezky váhu, nesnaž se furt stát takhle rovně, furt jedu, hop, hop, přenes tu váhu, to je ono. A víš, že jsou taky stejně starý jako ty? Tak to je fajn. My už to proti ním hráli jednou, pamatuješ si to? Tak odmakáme ten trénink, ukážeš teďko mi, jak se dobře trénuje, tak jdeme na to, pojď. Tak pojď, jedem, hop. Jasně. Dělalo se dobře. Ne, nebylo to vůbec poznat. Takže jsem se opravdu se dívat tak do ledu, aby kluci viděli ty záběry, aby byli vidět hlavně pro ty lidi, kteří to neznají, aby viděli práci toho trenéra, jak to vypadá, a měli ten taky ten pohled náš na ledě. Prostě ty tribuny, je to všechno hezký, hezký, ale na tom ledě je to vypadá úplně jinak. Neměl jsem si žádný problémy, doufám. Doufám, takže jsem se prostě tak pomalu, aby to nebylo rozmazaný, aby to stíhalo. Popravdě musím přiznat, že trošku jsem musel změnit své chování, protože někdy při tom hokeji padnou nějaký slova, který ani nepatřej, ale snažil jsem se mluvit trošku spisovně a hlavně bez nějakých prostších slov, který někdy tomu hokeji patřej. Kluci vlastně si to užívali, říkali furt, je, a ty už to máš zapný, jo, a můžeme být na kameře, takže si to myslím, že si to užívali, a já jsem snažil s těma slukama dělat vlastně nějaký rozhovory, aby to bylo pro ně jakoby, ten trénink jakoby pestřejší, takže no, uvidíte sami, co tam z toho vyplyne.